Strana 15, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte jako příklady se závorkami i bez závorek. Tak na tohle se závorkami i bez závorek bych nerad zapomenul. Úloha A. Měli jsme 2000 korun a koupili jsme čtyři vstupenky na koncert za 200 korun a tři vstupenky na divadelní představení za 300 korun. Kolik korun nám zbylo? Tak abychom se v tom vyznali, napíšeme si zápis. Tak, informace z úvodu. Měli jsme 2000 korun. Takže měli 2000 korun a koupili jsme čtyři vstupenky na koncert za 200 korun. A teďka mám otázku, stály ty čtyři vstupenky dohromady za 200 korun nebo každá z nich? Já si myslím, že to tady je myšleno, že to bylo čtyři vstupenky a potom budeme kumpovat na do divadla. Takže čtyři vstupenky na koncert a každá stála 200 korun. Takže to bude 4 krát 200 korun. A tři vstupenky, tři vstupenky na divadelní představení, 3 třikrát 300 korun. Tak, a kolik korun nám zbylo? Tak vezmeme si pravítko, potrhneme si ten jednoduchý zápis, no a budeme sestavovat příklad, a pozor, se závorkami i bez závorek. Tak jak můžu pracovat? No, uvažuju, máme 2000 korun. Jdeme k jedné pokladně a tam zaplatíme za ty stupenky. Na koncert, takže minus 4 krát 200 a potom jdeme do druhé pokladny a tam zaplatíme ty druhé stupenky minus 3 krát 300. Tak a jak to můžu počítat? 4 krát 200 rovná se 800, minus 3 krát 300 to se rovná 900. Takže 2000 minus 800 1200, 1200 minus 900, to máme 300. Takže zůstalo nám 300 korun, ale pozor, se závorkami i bez závorek. Tak já jsem nejdřív vypočítal to bez závorek a teďka se závorkami. Jak tam do toho dostanu závorek? Už vím. Mám 2000 korun a od toho odberu obě dvě, oba dva nákupy těch stupenek. Takže jak 4 x 200 a ty stupenky sečtu v té závorce. Takže to bude vypadat tak, že v závorce bude 800, protože násobení a v násobení má přednost před, sčítáním před 800 plus 900, tady je 1700 dohromady, takže zase výsledek 300. Takže oběma způsoby jsme se dostali k výsledku 300. Podíváme se na řešení. Po nákupu stupenek nám zbylo 300 korun. Bezvadný. Tak a další slovní úlohy, na ty se podívejte v následujících videích.